To. Jenom mám to takhle rychle, jo? Tady předvěru. Ještě, že jsem si ho tam už upal. Tak. Někde, jo. Tadyhle jsem si vybrousil takový mini nářadíčko na to z pilníku. A potom, co já si to tam takhle, ten rezinový špalíček, zkoušel jsem dřevo, zkoušel jsem různý kompozitní materiály, ale ten rezin prostě se mi tak nějak obrábí úplně nejlíp. Tak já si to vlastně vorovnám, jo. Potom, co si to tam upnete do toho, tak je vidět, jak to tak jako rotuje. Částečně je vidět takový jako stín, jo. Tak ten stín, to je ta nerovnost toho materiálu. To je potřeba takhle jednoduše odstranit. Je dobrý si na to vzít spíš menší průměr, protože když máte větší plochu, tak to musíte víc do toho zabrat. Mám asi blbě upnutý. Jo, a takhle si to vorovnám. Já jsem si to totiž asi nedotáhl, což už tady asi stejně nestihneme. No a to je jedno. Takhle si to prostě vorovnám, celý ten špalíček, a pak si z toho prostě vysoustružím, co chci. Ty váze, jak jsem vám ukazoval, s toho jdou. Prostě úplně cokoliv. Jo, mám tadyhle to čtyřčelistový sklíčidlo, udělal jsem chybu, měl jsem si koupit to tříčelistový, protože to je automaticky se zaklapne všechny ty čelisti najednou, nemusíte tam utahovat takhle ty čelisti. Ale jinak jako ten soustruh je úplně bezvadná věc, to je fakt paráda. Takhle si vlastně to vorovnám nejdřív, je to vidět. Je výhoda, že to nemusíte upínat ke stolu, protože se k tomu odlitku jen tak jako lehce ho šolicháte. Když byste se do něj upřeli, tak projedete až na druhou stranu, čili není potřeba to k tomu šroubovat, je to jenom takový lehký. Lehký dotyky. Nevýhoda je, že z toho trošku nepořádek. Malinko. Jo, a tímhle tím způsobem já si vlastně to vorovnám. Teď tady můžete vidět tu část, která je nevorovnaná. Tak to je ta, kde je vidět ten stín. A ta část, která je vorovnaná, tak ta už je bez stínu. Vidíte to trošku? Dá se na tom soustružit třeba i sádra, to je pak ještě větší bordel z toho. Jo, a takhle já vám tady ukážu jenom takovou, protože mám ten pilník takový půlkulatý, tak z toho udělám takovou drobnou vázu. Záleží hodně na představivosti taky. Nebo je dobrý si to nakreslit a pak to dělat podle toho nákresu. To se opravdu je blbý na to. Jdu na tom dělat nejjemnější věci prostě. Potom tady udělám třeba drážku, tím, že tam jednoduše zapíchnu tu jehlu, tak se udělá taková drážka, můžu si ji odpíchnout tady z té strany, tím tam udělám takový zádlap do toho. Výhoda toho rezínu je, že se moc neláme. Třeba když dělám se dřevem a moc do toho vjedu najednou, rychle, tak to dřevo normálně se ulomí, uštípne se kousek toho. Vůbec neslyším. Vůbec nemá. Ten rezin je výhodný v tom, že má vysokou teplotu
tkání nebo čeho, takže je výhoda v tom, že vůbec se to nepřipejká. Když to děláte s normálním plastem, tak to je problém. To stačí i při malých otáčkách a hrozně rychle se to taví. Ale ten resin to je opravdu perfektní materiál. Bohužel teda v přírodě téměř neodbouratelný. Jo, a takhle tímhle tím způsobem prostě co mě napadne, si můžu vytočit na to. Někdy tím vytáčím i manželku. Jo, ale ona už mě dokonce donutila k tomu, že si tady do svěráčku, který si dám sem, dám hubici toho vysavače a tím se to všechno odsává hned. Ale mně se sem ten vysavač nechtěl otahat. Takže uklízečky budou mít radost. No a takhle prostě je to zábava. Hrozně je to fajn. Ovšem musíte dát pozor, abyste si nebřinkli tady o to, jo. To jsem si o to sklíčidlo. Z toho důvodu jsem si ho takhle nabarvil na červeno, protože několikrát jsem si do něj šáhnul. Nebo vyjel tím pilníkem. No a takhle, když se to pak vojede, dá se to krásně vyleštit. Už hodně přetahujem, co? To nevadí. Dá se to krásně vyleštit. Třeba kusem hadru flanilovi. Já toho teda nemám, ale i tím ubrouskem možná. Jo, a teď takhle vidíte, že se to takhle dá hezky opracovat. Ale to bude vidět, tam to šílené odráží to světlo. Bude. No, tak ještě jednou děkuju za pozornost. Děkuji.